Zdravíme všechny, i ty, co nejsou dneska přítomní, ale pak budete možné vyžádat si hodinu ze záznamu. Takže vás všechny vítám, jestli nikdo nic nemáte, tak je nám líto, že nedorazili ti, co chtěli, ale nevyšlo to, ale nevadí, není všem dnům konec. Tak, začneme poslechem, doufám, že dobře uslyšíte zvuk takového nádherného tónu a melodie a zapojíme se všichni do toho krásného om, který tam 3krát řekneme a pak jenom chvilku postojíme nebo můžeme začít v sedě. Posedíme na chvíli v klidu a spojíme se s tím pomalým momentem, s klidněním naší mysli, s klidněním našeho dechu a uvědoměním si, s čím dnes přicházím do dnešní hodiny. Ať už je to jakákoliv emoce, jakákoliv myšlenka, tak si ji pouze uvědomme a uvidíme, zdali s ní je možné v průběhu hodiny nějakým způsobem pracovat. Buď to umocnit krásu této myšlenky, nebo změnit charakter té myšlenky v případě, nebo emoce v případě, že vám ten stav, ve kterém se právě teď nacházíte, není úplně příjemný. Tak každý den je jiný, tak čekalo nás, každý máme nějakou jinou zodpovědnost, ale důležité je to uvědomění si toho, co cítím a možnost pracovat s tím pro něco lepšího. Tak, v klidu se posaďte, páteř zpříjmená. Pokud jenom chcete poslouchat ten tón, můžete, nebo se pak spojíme s tím om, který budeme tentokrát dnes říkat už nahlas. Spojíme ruce před hrudníkem. Vytvořte si prosbu pro dnešní cvičení. Nechce vaše lekce a hodiny jógy stanou osobním i duchovním rozvojem. V případě, že víte o někom, kdo je nemocný, kdo potřebuje vaši energii, pomyslete na něj. Ať už je to zvíře nebo člověk. Ještě na pár chvil se vciťme do toho klidu současného momentu, který zažíváte na své jogamatce, ať už je prostředí, ve kterém cvičíte, jakkoliv zvučné či klidné. Tento moment se uzavřete do té bubliny vlastního těla. A ten prostor, kterou vám jogamatka umožňuje a dává. Toto je váš prostor, váš čas. Tak spojme se maximálně se svým vlastním prožitkem, s tím přítomným okamžikem a s myšlenkama, které jsou spojené pouze s námi samotnými. Zhluboka se nadechněte. Roztáhneme hrudník, zadržíme dech a vydechneme. Stále dechuji, stále vydechuji. Zhluboka se nadechnu. Nadechuji se plnou nosem, zadržím dech. A vydechnu. Stále vydechuji. Pomalu a dlouze, ještě zadržím dech po výdechu, Bahir Kumbhak. A do třetice dlouhý, pomalý, klidný nádech. Zadržím dech po nádechu, uvolním ramena i obličej.
Dlouhý, klidný výdech. Stále vydechuji, stále vydechuji. Zadržím dech, Bahir Kumbhak. Nádech nosem. A výdech nosem. Namaste. Přejdeme na začátek yoga matky. Tak postavte se zpříma. Tak, spojíme chodidla s podložkou. Tak, spažíme ruce nahoru. Dlaně k sobě, malý záklon. A s výdechem jdu do předklonu Uttanasana. Ještě nádech do zadní strany vašich zad, do páteře, do ledvin. S nádechem jdu zpátky do stoje. Tak pevné nohy, pánev tlačím vpřed, malý záklon. S výdechem pranamásam, ruce před hrudníkem. Nádech, ruce nahoru. A výdech, hluboký předklon, Uttanasana. Pravá noha do zádu, dlouhý krok. Pravé koleno na podložku, tlačím hrudník dopředu. Obě nohy k sobě, půjdu do prkna s nádechem. S výdechem kolena na podložku, dosednu na paty. Sklouznu na bříško, nádech, Bhujangasana. Krok dopředu, levá noha. Uttanasana, hluboký předklon. Nádech, půjdu do stoje, dlaně k sobě, pánev vpřed, pranamásam, ruce před hrudník. Znovu poprosím a poděkuju. Nádech, ruce nahoru. S výdechem Uttanasana, hluboký předklon. Levá noha tentokrát, dlouhý krok vzad. Levé koleno na podložku, tlačím hrudník dopředu. Opakuji to stejné. Ruce jsou na podložce. Nádech, prkno, nohy k sobě, hrudník přitažený vzhůru ke stropu, kolena na podložku, dosednu na paty, nechám otočené špičky. Bhujangasana, vaše kobra, sklouznu na bříško, pevné nohy, otláčí se zpátky, Adho Mukha Svanasana, pes hlavou dolů. Tentokrát levá noha, dlouhý krok vpřed, pravé koleno na podložku, tlačím hrudník dopředu. Tak dáme prostor, pravá noha, dlouhý krok vpřed, Uttanasana, hluboký předklon. Nádech, přejdu do stoje, dlaně k sobě, pánev vpřed, pranamásana, poděkuju, poprosím s tou prosebnou pozicí vašich dlaní. Nádech, opakuji a přidávám. Výdech, Uttanasana. Levá noha, dlouhý krok vzad, Anjaneyasana, malý skokan. Kali mudra, spojím ruce, ukazováček vstyčený a rotuji hrudník dynamicky zleva zprava. Dýchám nosem, uvolním celý hrudník dlouhým a plynulým dechem. Tak, rotuji doleva, zastavím pohyb, krčím přední koleno, snažím se dosednout níž k pravé patě. Tak, ruce do zádu, do záklonu, vtáhnu pod bříšek, v žebra, nahoru směrem ke stropu, dovnitř hrudníku. Ruce na podložku, nádech, prkno. Zůstávám v prkně, chaturanga nebo kolena, hrudník, brada, vyberte si pomalá. Urdhva Mukha Svanasana nebo kobra, pes hlavou vzhůru. Výdech, Adho Mukha Svanasana, pes hlavou dolů. Levá noha, dlouhý krok vpřed, pravé koleno na podložku. Opakuji na druhou stranu, spojím ruce tím opačným způsobem, rotuji doleva doprava. Dělám nůžky mezi přední a zadní nohou. Zastavím pohyb, krčím přední koleno, protahuji dozadu. Tak snažím se představit, jaký tvar má páteř. Udělejte pozvolný oblouček. Tak, zdvíhám pánevní dno vzhůru, Mula bandha aktivní, nůžky mezi přední a zadní nohou. Obě ruce na podložku, dlouhý krok vpřed, pravá noha, Uttanasana. Nádech, půjdu do stoje, výdech, pranamásana, ruce před hrudník. Nádech,
Malý záklon, Urdhva Hastasana, výdech Uttanasana, hluboký předklon. Pravá noha, dlouhý krok vzad, pravé koleno na podložku. Znovu Anjani Jásan, malý skokan. Tentokrát krčím přední koleno, pravá ruka přes levou. Udělám takovou smyčku a snažím se jít do záklonu, co největšího záklonu. Čím níž dostanu hýždi k té levé patě, tím je možné zdvihnout hrudník výš. Tak, nesnažím se krčit bedra, ale vytahuji směrem vzhůru ke stropu. Chytnu si pravý loket levou rukou, přitáhnu loket k pravému oušku a jdu ještě do záklonu. Krčím přední nožku víc, prodlužuji to pravé stehno, ještě kousek. Hrudník, pánev je vyrovnaná, ruce na zem, nádech prkno, je na vás, jestli chaturanga nebo kolena, hrudník, brada, Urdhva Mukha nebo Bhujangasana, nádech s výdechem a pánevním dnem a do Mukha, pes hlavou dolů. Pravá noha, dlouhý krok vpřed, levé koleno. Jdu zpátky, Anjaneyasana, propletu levou ruku přes pravou, krčím přední ručku, přední koleno, jdu níž a níž a níž. Cítím prodloužení zadního stehna. Uvolním tříslo, nezatínám hýždě. Chytnu si levý loket, zatáhnu ho do zádu a otvírám hrudník ještě kousek. Nůžky mezi přední a zadní nožkou. Obě ruce na podložku, dlouhý krok vpřed. Uttanasana, hluboký předklon. Nádech, půjdu do stoje. Urdhva Hastasana, Pranamásana, ruce před hrudník. Nádech, ruce nahoru. Výdech Uttanasana. Zůstávám v předklonu. Pokrčím kolena, dám žebra na vlastní stehna, propletu ruce za zády, propnu a zdvíhám paže vzhůru ke stropu. Dívám se dolů, hlava uvolněná. Začnu propínat obě dvě nohy. Snažím se mít dlouhý trup. Podbřišek je vtažený zlehka dovnitř. Dvě spodní žebra taktéž. Dívám se za sebe. Krčím kolena. Chytnu si lokty za koleny a snažím se sklouznout před loktí dolů směrem ke kotníkům. Dívám se vzhůru směrem do bříška. Tak hlavu uvolním, zatlačím paty do stran. Dýchám, nezadržuji dech a střídám ten úchop toho předloktí. Jenom změním úcho předloktí. Ještě nádech, pánev nahoru, ocásek zatlačí dolů k patám, podbříšek se zlehka vtáhne dovnitř. Hýždě uvolněné, ale pevné nohy. Rozpustím, udělám malý úkrok vzad, vytvořím ten prostor před sebou, dlaně na podložku, kolena do pažních jamek, váš první krou vrána pose. V případě, že už máme vránu, která je hodně stabilní, střídám strany, pravé koleno k levému, nebo se pouze snažím o stabilitu ve vráně. Lokty k sobě, ramena stažená, vyhrbím se, paty směrem k hýždí. Tak a pojďme zpátky, krásné. Dlouhý krok nebo skok. Plank, prkno, chaturanga, Urdhva Mukha Svanasana s nádechem a s výdechem Adho Mukha Svanasana, pes hlavou dolů. Tak. Zatlačím celý hrudník níž směrem dolů k podložce, ale točím ty paže ven. Roztáhnu prostor mezi klíčními kostmi a zatlačím paty dolů k podložce. Nohy jsou pevné. Dýchám pomalu, dýchám do hrudníku. Pravá noha 45 stupňů, zdvihnou levou nohu nahoru ke stropu. Tak kdo chce, pravou rukou si chytnu vnitřní pravý kotník. Zavřu levou pažní jamku dolů k podložce. Tak, pravá noha pevná, uvolním se v pozici a odtláčím se víc do zádu. Kdo může, pokrčí levou nohu a chytne si nahmatat špičku té levé nohy. Vykopnu směrem vzhůru ke stropu. Vytáčím pravé rameno, beru ho sebou. Tak, levá pažní jamka stále přitažená k podložce, zdvihnu o kousek výš. Ještě kousek. A zpátky. Obě ruce na podložku, levá noha, dlouhý krok vpřed. Ještě jednou Anjaneyasana. Tentokrát spojím ruce za zády, krčím přední koleno. Tak, snažím se jít do velkého záklonu.
Tak přibližuji, mám krásně vyrovnanou pánev i ramena a přibližuji tu levou stranu jíždě směrem k levé patě. Jdu do záklonu, tlačím, zdvíhám s nádechem hrudník vzhůru ke stropu. Je možné, že se mi pěstíčka, prsty dotknou podložky. Nevykláním hrudník napravo, nechávám ho vyrovnaný. Tak, zpátky, pokrčím pravou nožku, musím být hodně blízko té přední paty. Pravá ruka otevřená, palec směřuje vzhůru a vyrovnám ramena, vyrovnám. Tak, ještě nepoužívám levou ručku, ale víc pánevní dno. Jestli je možné, přitáhnu tu nohu blíž k zadečku. A zpátky. Utthita Parshvakonasana, pravá ruka před levý kotník. Tak jsme zpátky, omlouvám se, tady nějak skolaboval trošku Zoom. Tak, kontinuuji, pokračujeme. Utthita Parshvakonasana, levá ručka, ještě teďka netočíme baru, levá ruka, ano, před kotníkem, pravá ruka za hlavu. Tak, ano, zatlačím do pravého chodidla. Chci cítit pánevní dno, dvě žebra směrem, ta spodní dovnitř do hrudníku, protáhnu do dálky, stáhnu levé rameno dolů směrem k pasu. Zatlačím pánev vpřed a točím celý trup a hrudník vzhůru ke stropu. Pravá dlaň dolů k podložce. Pomaličku zpátky, pravé koleno na podložku, pravá ruka nahoru. Teď to přijde baru. Parivarta Parshvakonasana, točím směrem doleva. Tak, nechám otočenou zadní špičku. Točím směrem vlevo, Parivarta Parshvakonasana. Prodlužuji celý trup vpřed, hrudník nahoru ke stropu, ale zdvihnu pravý kyčel. Udělám nůžky mezi přední zadní nožkou, propínám pravé koleno. Nezapomenu nadech, nezadržuji ho, nadechnu se do mezižeberních prostor. Ještě jeden nádech. S výdechem obě ruce na podložku, půjdu do prkna. S výdechem chaturanga dolehnu na bříško. Pomalá chaturanga až na bříško. Stehna dovnitř, kolena kotníky k sobě. Spojím ruce za zády, uvolním hlavu, tak protáhnu úplně pevné paže, pevné nohy, propnu kolena, co nejvíc je možné protahuji do dálky, dopředu i do zádu. Tak pokud mám propnuté nohy, zdvihnu nohy výš, točím je stále dovnitř. Hlava v prodloužení, dlaně k sobě. Tak zdvihnu nožky, zdvihnu trup. Ještě jeden nádech. S výdechem se pokládám, ruce pod ramena, Urdhva Mukha Svanasana, pes hlavou vzhůru, výdech Adho Mukha Svanasana, pes hlavou dolů. Turbopes na 3 dechy. Zmáčknu lokty k sobě, loketní jamky cestují dopředu před vás, dlaně jsou v kontaktu s podložkou, klíční kosti dlouze od sebe, dýchám do hrudníku a ještě 3. Paty tlačí dolů k podložce, nádech, výdech 2, nádech, výdech 1, nádech a propnu obě ruce. Levá noha 45 stupňů, pravá nožka se zdvihne nahoru ke stropu. Tak srovnám si ta ramena. Chci mít vnější rotaci obou paží. Tak stále stejné, lopatky od sebe, ramena dolů směrem k pasu. Levá ruka si chytne levý vnitřní kotník. Pozor na to pravé rameno. Stlačím ho zpátky dolů. Vyrovnaná ramena i pánev. Levá noha je pevná, pravá vzhůru ke stropu. Možná pokrčím pravé koleno a chytnu si špičku levou rukou. Zdvíhám nahoru ke stropu. Mula bandha. Odtláčím se do zádu. Stále točím tu pravou paži ven a zdvíhám výš a beru sebou levé rameno. Zkusme chytit špičku. Ještě.
A zpátky. Obě ruce na podložku, pravá noha, dlouhý krok vpřed. Levé koleno na podložku. Tak, teďka dáme odpočinout pažím, spojím je za zády, obě dvě. Krčím přední kolínko, dosedám níž a blíž k patě. Bříško vezmu zpátky od toho stehna. Dýchám, jdu do záklonu. Přitahuji obě nohy k sobě. Obě nohy k sobě jako nůžky, přestože jdu níž, vytvářím prostor v tom zadním stehně a kotvím pravé stehní kost do pravého kyčle. Krčím zadní nožku, zdvihnu ji, nechám levou ruku otevřenou, palec směřuje vzhůru ke stropu, srovnám pánev i ramena na přední stranu yoga matky a dýchám. Možná přitáhnu nohu blíž, stále dlaň otevřená, možná ještě blíž, až se mi dostane do toho loketního ohybu. Pozor na tu pánev, Anička, ještě kousek vtáhneme víc pánevní dno, směrem nahoru zdvíhám celou páteř a jdu do záklonu. Ano, ten moment tam byl. Povolím Utthita Parshvakonasana, pravá ruka před pravý kotník. Levá noha 45 stupňů, levá ruka za hlavu. Otáčím hrudník vzhůru ke stropu, ale levá lopatka směrem dopředu na hrudník. Ještě 2 dlouhé nádechy, tlačím do levého chodidla, stáhnu pravé rameno dolů na zádech. Ještě 1 nádech. Obě ruce na podložku, koleno taktéž, levá ruka nahoru, točím doprava, Parivrta Parshvakonasana, levá špička zůstává otočená. Zatlačím levý kyčel do zádu, ale trup vzhůru ke stropu. Propnu obě nohy, nádech a výdech. Ještě 1 nádech, výdech, ruce na podložku, prkno. Pomalá chaturanga, dívám se vpřed, lokty k žebrům, 90 úhel. Dolehnu na bříško, nohy točím k sobě, spojím ruce za zády, 1 nádech. Výdech, zdvíhám nožky, které točím dovnitř. Nádech, ještě kousek, pokrčím kotníky, pokrčím kolena a chytnu si kotníky. Zmáčkněte nohy k sobě, stehna k sobě. Z vnitřní strany vašich stehen zdvihnu hrudník výš, točím loketní jamky do stran, použiju víc záda než paže. Spustím ruce od kotníků, nechám je přesně tam, kde jsou. Ještě a povolím. Nádech Urdhva Mukha Svanasana, pes hlavou vzhůru. Výdech Adho Mukha Svanasana. Nádech, výdech. Nádech a výdech. A do třetice nádech dlouhý v hrudníku, pevné nohy, výdech. Levá nožka nahoru, dlouhý krok vpřed. Bojovník 1. Pata, pánev směřuje na krátkou stranu yoga matky. Otvírám na bojovníka 2. Zatlačím do pravého chodidla, vytahuji energii z pravého chodidla. Předkloním se, kdy mám stále trup na tu dlouhou stranu yoga matky. Jdu do předklonu a nohy zůstávají přesně ve stejné pozici bojovník 2. Dám levou ruku pod levé rameno, pravou ruku pod pravé rameno, levá dlaň na vnitřní stranu levého stehna. Ne koleno, ale stehno, točím stehno ven a snažím se přiblížit celý trup k té pravé zadní noze. Přibližuji hlavu k propnuté pravé noze. Vtáhnu zlehka hrudník směrem nahoru ke stropu. Vnímám, co se děje v pánvi, v kyčlích. Dýchám. Ostrich number 2. Máš štros číslo 2. Hlava v písku. Tak. Ještě chvilku. A zpátky. Bojovník 2. S výdechem lizard ještěrka, obě ruce na vnitřní stranu té levé nohy. Takže mám levé koleno u levého ramene. Tak protahuji do dálky, fáze 1.
Fáze 2 můžu dát předloktí na podložku a povšimnu si úhle, který má to přední koleno. Chceme mít v této fázi pravý úhel. Tak, koleno mačká směrem ke středu těla. Další fáze, dáme si teď na čas pomaličku, otvíráme paže do stran a hrudník přibližuji, hlava, bradu a hrudník k podložce, koleno stále tlačí do zádu, pánev tlačí do zádu, ale hrudník vpřed. Ještě chvilku vydržme v pozici. Přitáhnu koleno k tělu, pánevní dno, sedací hrboly jsou spojené s pánví, pomaličku zpátky. Nechám nohy přesně tak, jak jsou. Vezmu si pásek. Doufám, že ho máte po ruce. Tak, půjdu zpátky. Nohy jsou v tom rozložení, ve kterém potřebuji. Pokrčím zadní nohu. Dám si pásek okolo špičky. Obě ruce za hlavu přitáhnu a jdu níž a kloužu ručky po pásku, jdu do záklonu. Zdvíhám hrudník nahoru ke stropu. Lokty k sobě, dlouhý krk, prostor okolo krční páteře, pánevní dno, nezapomeňme na něj. Teď nemáme tu levou ruku k tomu, abychom se drželi na stehnu. Jak moc nám pomůže pánevní dno zdvihnout vzhůru a jít níž a níž. Zdvíhám celou páteř vzhůru. Přitáhnu nohy k sobě a spouštím. Krása, Hanumanásana. Levá noha do prodloužení, pravá špička otočená. Vezmu si kostičky, pokud mám. Pokud mám jenom jednu kostičku, snažím se mít ruce co nejblíž k pasu. Ne vepředu, ale k pasu. Používám jednu kostičku, jestli mám dvě, použiju dvě. Nebo se dotýkám konečky prstů. Použiju zadní nohu o kousek víc. Pánevní dno. Vtáhnu 2 žebra směrem dovnitř. Demonstrace. Půjdeme do té pozice, pomaličku budeme z pozice vycházet. Tak, přitáhnu levou nohu a nechám tu levou nožku ve 2/3. My už tu pozici známe, jenom je těžké jít vysvětlit. Ruce jsou jako pes hlavou dolů. Špičky točím na levou stranu a pánev tlačím do zádu. Ucítíte celou levou vnější stranu levé nohy, levý periformis. Tak, obě špičky jsou vytočené směrem doleva. Ta levá noha je asi ve 2/3 mezi zadní nohou a přední ručkou. Ruce na podložku. Aha. Levá špička točí doleva. Tak, ani předtím to bylo dobře? Ano. Tak, levá noha je pod levým zápěstím. Lenka, super. Obě nohy doleva. Baru, Lení, tu druhou nohu máš. Ano, dobře, zdvíhám pánev výš. Tak, ta pravá noha je tam připravená na to, že půjdeme do vašistásany. Holky, kluci, kdo jste s námi? Tak, vašistásana, stranové prkno. Chci vidět, že pravá ruka je zároveň s kotníkem pravé nohy. Přitáhnu koleno směrem k hrudníku, zdvíhám pánev nahoru a točím bříško, pupík vzhůru ke stropu. Zatlačte do pravé paže, zatlačte do pravé nohy. Jdu výš a držím, dýchám. Ještě. Nepřestávám, nechám kotvit pravou lopatku. Zdvihnu pánev ještě výš. Počkáme na sebe, čekám na vás. Spojte se se mnou. Levá špička stoupne za pravou nohu, levá noha zůstává na špičce. Pravá noha propnutá. Zůstávám v pozici, či pokračuju dál. Čím výš zdvihnu pánev, tím je možné točit celou páteř a pomaličku Kamatkarásán půjdu do wheel. Urdhva Dhanurásán, přetáčím se, pokud mám tu možnost a mám pánev dostatečně zdvihnutou. Tlačím hrudník vpřed, ramena nad vaše lokty, zmáčknu lokty k sobě, kolena k sobě, nechávám špičky zdvihnuté, ocásek prodlužuji ke kolenům. Pomaličku točím zpátky. Nebo v pozici zůstávám té vašistásaně. Dolehnu na bříško, pomalá čataranga. Až na bříško. Naroluji stehna k sobě, propletu ruce za zády, šalambásán.
Nádech a výdech povolím. Přenesu váhu na kolena, vezmu si kostičku, jsem v pozici kočičky nebo stolu. Půjdeme delfín. Dlaně vzhůru, točím je ven, předloktí na šířku ramen a zatlačím celou váhu těla směrem do nohou. Pomalu dýchám do hrudníku, vtáhnu pouze 2 spodní žebra. Klíční kosti otvírám ven. Kdo má zájem, pravá noha nahoru. A jenom takový malý náskok. Zdali mě to předloktí udrží s tím, že můžu střídat strany a zkoušet ten pocit, jaký by to bylo, jaké by to bylo, zůstat ve stoji na předloktí. Klíční kosti stále od sebe, zatlačím do celého předloktí. Cítím pevnost v hrudníku. A pomaličku zpátky, kolena na podložku, dosednu na paty, pozice dítěte na 3 dechy. Dlouhý nádech. Cítím dech ve svém těle, přítomnost ve svém těle. Vzpomenu si na prosbu. Má cenu být na jogamatce. Pracujeme se svými emocemi, všimněte si, jak vám je. A jestli chcete přerušit hodinu, řekněte si, že už se potit nechcete, tak možná vytrvejte o kousek déle a uvidíte, že se to změní. Tak, naroluji celou páteř nahoru. Adho Mukha Svanasana, pes hlavou dolů. Levá nožka vzhůru ke stropu, dlouhý krok vpřed. A teď se omlouvám, je to pravá nebo levá? Pravá noha, dlouhý krok vpřed. Bojovník 1, nevím, jestli se Zoom zasekl, či ne. Spojím a bojovník 1 a otvírám na bojovníka 2. Jsme tam? Tak, Zoom se vrátil zpátky, já jsem si nebyla jistá. Tak, výborně. Levá noha, naše kotva, energie z levého chodidla. Dlaně pažet otevřené do stran. Vtáhnu žebra, vtáhnu pánev. Když se na vás někdo podívá ze strany, tak byste měli mít zarovnané. Zadeček není vystrčený, prsa, hrudník nejde dopředu, všechno vtáhnuté dovnitř. Cítím sílu v pánevním dnu, půjdu do předklonu, ruce pod ramena, levá ruka pod levým ramenem, pravá ruka točí pravé stehno ven, ostrich number 2, váš pštros číslo 2. Celý trup přitahuji do zádu k té levé propnuté noze, pravá noha pokrčená. Dýchám. Cítím dech v celém hrudníku, pozoruji kyčle, obě ruce zpátky, bojovník 2, pomaličku ještěrka, tím obloučkem se dostaneme na vnitřní stranu pravé nohy, levé koleno na podložku. Hrudník, ruce protahuji dopředu, pánev zatlačím do zádu, fáze 1, fáze 2, předloktí na podložku, koleno je v pravém úhlu. Tak, ať už je to fáze, která vám je dnes libovolná, prostě najděte tu hranici, která vám je ještě příjemná, se kterou pracujeme a rozšiřujeme to příjemno do větší hloubky. Ať už je to fyzicky nebo mentálně. Můžu rozpažit, sklouznout tu pažní jamku dolů po holení, v případě, že už předloktí se dotýká podložky. Koleno je stále v kontaktu s tělem, cítím pánevní dno, celou páteř. Maličku vracím zpátky, nechám nožky tam, kde jsou, mám připravený pásek. Tak, malý skokán, pokrčené přední koleno. Zdvihnu levou špičku, zaháknu si ten pásek, obě ruce tentokrát, loket u žeber, půjdu do záklonu, Ekapada Rajo Kapotásan. Tak, musím sedět blízko pravé paty. Jdu níž, Barunko, ještě kousek. Pánevní dno, Lenka víc do záklonu, ještě kousek. Použijme tu zadní nohu. Zatlačme, roztáhněme prsty levé nohy. Tak, jdeme víc do záklonu, ještě hrudník otevřený, silně pánevní dno, vtažené mula bandha. Energie v páteři.
Energie v celém těle. Ještě jeden nádech. Pomaličku rozpouštím Hanumanásana. Pravá noha propnutá, levá noha propnutá, co je... Ale chci cítit konec páteře, ruce blízko pasu, srovnám pánev, srovnám ramena. Stále to o délce toho levého stehna, přední hamstring, pravé stehno hodně vťaté. Nohy jsou velmi, velmi aktivní. Dýchám pomalu. Pomaličku budu z pozice vycházet. Tak, sklouznu pravou nohu níž, ruce jak v pozici psa hlavou dolů. Tak propnu levou nohu a točím špičky tentokrát na pravou stranu jóga matky. Ta pravá noha je tak ve 2/3 mezi nohou a tou rukou, nebo někde poblíž pravé ručky. Podívám se, zdali levé zápěstí je v linii s levým kotníkem, stále tlačím do zádu a snažím se maximálně zdvihnout pánev nahoru. Poté přetáčím do vašistásany, chytnu pravé koleno a vytáčím celý trup nahoru ke stropu. Přitáhnu koleno k hrudníku a točím bříško, pupík vzhůru ke stropu. Delší linie mezi ramenem a čelistí, pánev výš. Za tělo, levá noha propne. Pravá noha na špičce, levá noha propnutá. Ještě zdvíhám pánev. Ano, ještě pánev výš, výborně. Točím. Možná, že se budu cítit Kamatkarásán a úplný wheel. Dhanurásán, Urdhva Dhanurásán, pojďme. Ještě točím pánev nahoru, pánev výš. Tak a pomaličku se vracím zpátky, jste bezvadní. Tak, pomaličku čataranga, dolehnu na bříško. Kdo nebyl Urdhva Dhanurásana, pokrčíme kolena, chytneme si kotníky, zkoušíme to z této pozice. Tak, vnitřní stehno, chodidla, špičky k sobě. Lokty točím do stran, vypustím palec z toho spojení na kotníkách a povolím. Znovu půjdu na kolena, vezmu si kostičku a delfín, stoj na předloktí. Jestli máte zeď, můžete vyzkoušet po té zdi přejít do toho stoje na předloktí. Jestli nám to vykopnutí není možné, tak přiblížím se někam k opěrnému bodu, pokud chci, nebo pouze obyčejný delfín, nebo můžu po té zdi vyjít nožkama nahoru a nechám nohy v roznožení, tak aby jeden palec se dotýkal toho opěrného bodu a druhý je v roznožení. A hraju si s pozicí až do momentu, kdy tu zeď nebudu potřebovat a cítím se bezpečně, zdvíhám se nahoru z toho předloktí. Naprosto otvírám dlaně, nechty zatlačím do podložky, tlačím, pokud jsem v obyčejném delfínu, stále do zádu, klíční kosti od sebe a pomaličku se vracím zpátky z pozice. Dosednu na paty, child's pose, dlouhý nádech a úplný výdech. Nádech a výdech, kde jsme právě teď. Nádech a výdech. Pojďme Adho Mukha Svanasana, pes hlavou dolů. Levá noha dlouhý krok vpřed. Bojovník 1. Spojím ruce za zády. Tak. Humble warrior, až skromný bojovník. Vlasy, hlavu přibližuji k přednímu kotníku. Pánev tlačím do zádu, pravá noha propnutá. Rozpustím ruce, dám levou ručku za levý kotník. Přetočím pravé koleno na podložku a ručku jít do zádu pod sebe. Snažím se přetáhnout vlastní koleno přes levou lopatku a zatlačím dlaně do podložky. Vyhrbím se a udělám kontakt vlastních lopatek s kůží na zádech. Ručku jít dál a dál.
Je možné, že někdo sklouzne celou tu nožku přes tu lopatku a je možné protáhnout hlavu skrz ten prostor. V tom případě je možné propnout zadní nohu. Tak půjdeme tak daleko, jak je možné. Cítím lopatky na kůži na zádech. Rozpouštím zpátky, zůstávám tam, tu noha co nejvíc přetažená přes lopatku. Vishvamitra-asana, levá ruka pod levé chodidlo. Můžu zůstat na koleni, chytnout si tu vnější stranu a točit hrudník do zádu. Můžu být na koleni nebo plná Vishvamitra-asana. Tak já se na vás otočím. Ano, vtahuji levé stehno dovnitř do pánve, do kyčle. Levé rameno níž k pasu, ještě. A zpátky. Pojďme, Virabhadrasana 2, náš bojovník číslo 2. Paráda. Spojím ruce za zády. Dlaně k sobě do té prosebné pozice nebo chytám lokty. Otáčím se na skokana. Tak, přenáším váhu dopředu. Tak, jsem ve skokanu, pánev dopředu. Virabhadrasana 3, váš bojovník 3, protahuji do pravé špičky, levá stojná noha propnutá. Tak, je to tady, zpátky do stoja. Vezmu si pásek a zkusím, jaké to dnes bude. Tak, natráž. Pravá nožka to tentokrát byla. Jestli nemám stabilitu, je možné si ještě pomoct tou levou rukou k opěrnému bodu, ale lépe, pokud je možné, stát na jedné noze. Udělám si ten háček z toho pásku, zkusím se postavit rovně a to stejné udělám ve stoji, ruce za hlavu, tak přibližuji se k té stojné nožce. Levá noha je propnutá. Dýchám. Srovnám pánev i ramena. Lokty k sobě, ramena stažená, vykopávám výš a pánevní dno. Zádové svaly. Používám víc záda než paže. Pomalu spouštím zpátky. Pozice tanečníka. Paráda. Tak, pravá noha, dlouhý krok vzad. Parivrta Parshvakonasana, točím směrem doleva. Pravý loket přes levé stehno. A kdo může, spojí si ruce za stehnem. Nebo necháváme ruce v té prosebné pozici. Tak, protahuji celý trup. Otvírám levé rameno, točím hrudník nahoru, pravý kyčel o kousek výš. Podívám se dopředu, dlouhý krok, pravá noha vpřed. Přenesu váhu na pravou a zdvíhám levou vzhůru ke stropu. Stále v propletení, nebo si vezmu pásek, nebo ruce jsou v prosebné pozici. Kdo může, vykopne levou nohu dopředu. Přitahováč, ocásek na přední stranu podbříška. Ještě držím, lení super. Drž. Nejdu do záklonu, pánevní dno a zpátky. Stoupnu, možná si znovu dělám propletení, nebo jenom nechám ruce před hrudníkem. Dlouhý krok do zádu a teď budu točit celý ten trup, celé tělo točím doprava i s nožkama. Takže špičky směřují na dlouhou stranu yogamatky a já mám buď to spojení s páskem nebo ruce na levé straně hrudníku. Tak prodlužuji celý trup vpřed a točím hrudník nahoru. Přeneste váhu víc na pravou nohu. A spustím. Tak, hroštěp, Samakonasana. Nohy jdou do strany, nohy jsou pevné. Tak, přibližuji se níž. Chci opravdu cítit tu zadní stranu stehen, jak je aktivní, zatlačí do zádu. Tak, špičky jsou vytočené do strany. A pomaličku přiblížím nožky. Tak, několik variant. Půjdeme do stoje na hlavě v třínožce. Kdo ještě nemá délku celého toho trupu, tak uděláme si háček z ukazováku a palce, z ukazováku a prostředníku okolo velkého place. Protáhneme nejdřív trup nejvíc dopředu. Váha je ve špičkách. Chceme udělat kobru v zádech. Z tohoto místa neměním
linii na bříšku, ale jenom přibližuji celý ten trup dolů k podložce. Tak, chci cítit, jak prodlužuji bříško. Výborně, lokty do stran, ramena stažená, uvolním hlavu. Nechám hlavu spadnout, ještě, ano, váha víc ve špičkách, pánev nahoru. Tak kdo chce, kdo stojí v třínožce, tak můžeme teď, nebo zůstáváme v pozici a můžeme změnit ten úchop, kdy levá ruka si chytí pravý kotník a dám pravou ruku do spodních zad a točím celý trup do strany, ale protahuji ho ve stejný moment dopředu. Takže můžeme si střídat tyto strany, kdo není v třínožce. Ano, váha na levou nožku a zpátky. Pravá ruka, levý kotník, levá ruka za záda, chytí si vnitřní stehno, vrátím váhu na pravou nohu. Tak uvolňuji tu pravou lopatku. Prodlužuji celý trup vpřed a hrudník vzhůru ke stropu. A zpátky. Kdo jste ve stoji na hlavě v třínožce, pomaličku se vracíme zpátky, jdeme do stoje. Tak točím směrem na levou nožku, levá noha dopředu. Tak. Udělám oblouček, levé koleno za levé zápěstí, pigeon, ten holub, dosednu. Podívám se, zdali mám koleno zároveň s kyčlí. Takže nemám koleno do strany, ale jsme krásně vyrovnaní. Prodlužuji do zádu, pánev je zase vyrovná, půjdu víc do záklonu. Ještě levé koleno za levé zápěstí, ano. Tak holeně, tak diagonálně. A jestli vás dnešní záklony baví, předtím, než půjdeme na druhou nožku, můžeme zkusit pásek, Eka Pada Raja Kapotásan, zaháknu pásek za špičku. Používám celou holeň té přední nohy k tomu, že zdvíhám vzhůru. Stále dělám nůžky mezi přední a zadní nohou. Tak, a ta zadní špička mě dá do záklonu. Pánevní dno, zkontroluji. Tady máte takový check-up, zdali ho opravdu používáme. Tato pozice není možná bez toho, když nejsme spojení s pánevním dnem. Výborně a zpátky rozpustíme. Tak, pomaličku pravá noha přesune dopředu. Zkusíme ten poloviční lotous, kdy jsme dali pravou nohu na vnitřní stehno. Tak. Co nejblíž do třísla vtáhneme. Spojím ruce před hrudníkem, zavřu na moment oči a navnímám, co se právě teď odehrává v mém těle. Pouze si uvědomím, zda je to stejné nebo něco nového. A řeknu si, proč se já na tu jogamatku vracím. Tak, nechme volnost té odpovědi. Buďme k sobě upřímní a milí. Laskavý. Pomalu otevřeme zpátky oči. Tak, vrátíme se zpátky. Adho Mukha Svanasana, pes hlavou dolů. A tentokrát pravá noha, dlouhý krok vpřed. Ruce spojím za zády. Bojovník 1. Předtím, než půjdu do Humble Warrior, váš skromný bojovník. Ukláním se, tlačím pravý kyčel do zádu. Levý vpřed, hlava je naprosto uvolněná. Dýchám. Taková dobrá instrukce, která se dá říct kdykoliv, kde je váš dech. Rozpustím ruce. Pravá ruka za pravý vnější kotník. Levé koleno na podložku a ručku i pod sebe. Záda jsou kulatá, dlaně zatlačí do podložky, zmáčknu lokty k sobě. Cítím lopatky na kůži na zádech. Spojené jsou ty lopatky s vaší horní stranou zad. Možná přetáhnu tu pravou nohu víc přes tu lopatku. Stále cítím, jak dlaně tlačí do podložky, podbříšek a pánevní dno. Tak, Vishvamitrasana, plná nebo poloviční. Pravá ruka pod pravé chodidlo. Levá ruka si chytne vnější stranu a propínám před obličejem, vtáhnu stehno dovnitř. A když je stehno vtažené do kyčle, přenesu celou váhu těla dopředu. Cítím sílu v pravé paži a pravé rameno tlačím dolů k pasu.
Točím hrudník vzhůru ke stropu. Ještě kousek. A pokládám zpátky bojovník 2. Spojím ruce za zády, dlaně nebo držím lokty. Zatlačím víc do levé nohy. Otáčím trup dopředu. Skokan, ruce za zády. Fixuji pohled. Přenáším váhu na stojnou pravou. A jdu do bojovníka 3. Virabhadrasana 3. Tak, energie v levé špičce. Pravá noha propnutá, pánev krásně vedle sebe. Barčo, paráda, toč tu špičku víc dolů k zemi, ještě. Levý kyčel níž. Níž. A jdu do stoje. Vezmu sebou pásek. Tak. Pozice tanečníka. Na tráž. Stojná noha propnutá. Pásek mám za hlavou. Jestli můžu, obě ruce spojím na tom pásku. Tak. Plná pozice, kdy si chytám nožku ze strany, tak budeme tam směřovat v našich příštích hodinách. Používám víc záda. Zdvíhám výš, ještě výš. Nohu výš. Jdu do záklonu, krásně propnutá pravá noha a pomalu zpátky. Přátelé, je to paráda. Užijte si ten pocit, který cítíte ve svém těle. Levá noha, dlouhý krok vzad. Točím na Parivrta Parshvakonasana, levý loket přes pravé stehno. Tak, kdo může, Baddha Parivrta, spojíme ruce pod stehnem, komu je to dostupné. Nebo použiju pásek, ale ten pásek je v celku těžké v této pozici tam najít. Takhle krásně ručkujeme, výborně. Někdo si vybral tu pozici. Tak, hlavu zpátky, ještě víc do záklonu půjdeme, ještě kousek do záklonu. Ano, zdvíhám levý kyčel, točím hrudník nahoru, podívám se dopředu a dlouhý krok, levá noha stoupne vedle pravé, přenáším váhu na levou plosku, půjdu do stoje a beru sebou pravou nožku. Vykopnu tu pravou nohu s pánevním dnem. Ještě vtáhnu stehna k sobě. Pravá noha vykopne dopředu, držím. A zpátky, výborně. Pojďme zpátky, levá noha, dlouhý krok vzad. Nebo můžou být ruce před hrudníkem. Celý trup a celé tělo točím směrem doleva se spojením či bez něj. Srovnám si paty s dlouhou stranou yoga matky. A já se omlouvám, že na vás teď vystrkuji pozadí a tak se otáčím. Tak, váha těla na levé noze, o kousek víc doleva než vpravo. Zdvíhám levý kyčel, spouštím ručky. Ještě jednou roštěp Samakonasana. Vytáčím chodidla ven a nohy jsou úplně propnuté. Zatlačím stehna do zádu. A pomaličku je přiblížím zpátky. Kdo chcete, ještě stoj na hlavě v třínožce, je možné, nebo jenom půjdu do předklonu, váha ve špičkách. Tentokrát spojím ruce za zády, nechám odpočinout pažím. Tak roztažené prsty na nohách, nebo stoj v třínožce. Je to na vás, kterou variantu chceme. A půjdeme zpátky do stoje. Točím tentokrát na pravou nožku. Ruce dolů k podložce. Pigeon, váš holub. Podívám se, zdali mám pravé koleno, pravé zápěstí a pravý kyčel v jedné linii. Tak, všechno krásně vyrovnané. Levý kyčel níž, buď to si dosednou na nějaký předmět tou pravou stranou jíždě, aby ta levá se sedla níž. Můžu si vzít pásek, krčím levé koleno. Nezapomenu na Mula Bandha check-up.
páskem. Tak tady zjistíte, jak moc je potřeba vaše pánevní dno, bez kterého není možné v té pozici setrvat. Používám celou holeň té pravé nožky a stále tlačím levý kyčel dopředu o kousek víc. Pomaličku vracím zpátky. Tentokrát levá noha se přehoupne dopředu a dám poloviční lotos. Můžete si dosednout na nějaký předmět. A předtím, než se rozloučíme k vaší šavásaně, spojíme ruce před hrudníkem společně. Zavřete oči a nechte se unést na váš imaginativní trip, na výlet, kam vaše tělo právě teď se chce nechat přitáhnout. My společně se v tento moment rozloučíme jedním dlouhým om. Spojíme se s vibrací, s vaší prosbou a nechte propojit všechno dohromady. Vaše fyzické, duševní části vašeho těla s vaší prosbou a vibrací, kterou v sobě cítíme při jednom dlouhém om. Nechtě energie sdílená s vámi se všemi. Dlouhý nádech. Namaste. Užijte si krásnou šavásanu, lehněte si, odpočníte si. Já se budu přijíždět na příští týden. Zítra hodiny nejsou, ale příští týden úterý stejný čas a středa 18 hodin. Zůstaňme ve spojení. Užijte si krásný zbytek týdna a večera. Ahoj.